TVTwix ve vězení, Song Anna Schuld, kdo je Dana a možná něco víc. Dámy a pánové, nový měsíc je tady a s tím bizár měsíce! Úžasný začátek, skvělý. Dejte like. V minulém měsíci se toho odehrálo hodně. Byly tady nějaký menší bizárky, nějaký větší bizárky, hodně se toho točilo kolem slečny, jejichž jméno nechci vyslovit, jo, na kterou jsem říkal, že už reagovat nebudu. Zároveň to říkalo 90% dalších jiných reakčních channelů, který týden o to později na ní zase vydávají videa, což jako nechápu, guys, jak si dokážete takhle s**t do držky. Ale dobrý, prostě se musím smířit s tím, že tady ty slova neznamenají nic. A jdeme na to. Jako první tady máme naše milované TVTwix. Jo, TVTwix jsou známí tím, že nedělají žádné průsery, jo, že nemají nikdy problémy se zákonem a že jsou vlastně definice spořádaného občana. A právě TVTwix mají zase problémy se zákonem, jak nečekané. Tentokrát ovšem nenaštvali nějaký měšťáky, co se tady jako prochází po ulici. Ne. Naštvali policii rovnou v Království těstovin v Itálii. Jo, TVTwix má problémy s policií v Itálii, ti kluci dokážou nastavovat laťku vždycky o něco výš. A samozřejmě, co jako youtuber máte udělat s tím, že po vás jde policie? Natočit z toho video. Zavřeli nás v Itálii do vězení, jsme trestně stíhaní. Jdem se na to podívat. Dneska si řekneme příběh z prozkoumávaček z Itálie, kdy nás zavřeli do vězeňské cely. Je to zážitek, který nechcete zažít. Já vám tady teď převyprávím, proč se tak stalo, na co si vy máte dát pozor, až pojedete někdy do Itálie. Každý z vás aspoň jednou byl nebo pojede do Itálie. Proč? Proč by každý z nás měl jednou být nebo bude v Itálii? Co když někdo nenávidí Itálii? On to řekl, jako kdyby to bylo nějaký poutní místo, kde se každý Čech musí podívat. To je Chorvatsko, kámo. Ale dobrý, já cením Dannyho, že z jeho neštěstí se snaží poučit lidi, co tam nemají dělat, jo? Takže kdyby vás náhodou napadlo dělat to, co dělají Twixáci, tak teď aspoň víte, že to nemáte dělat. Video už asi nepojede, protože až uslyšíte ten nesmysl, co se tam stal, tak si to dvakrát jako rozmyslíte, že tak na rovinu řeknu. Jak jistě víte a jak jste mohli vidět z předchozích videí, tak jsme byli v Itálii natáčet průzkumný místa. Proč? Protože tam jsou daleko lepší lokace. A víc tam straší taky. Nesmíme zapomenout, že Twixáci jsou vlastně novodobí Ghostbusters, jo? Takže já už čekám, kdy o něch natočí jako remake nějaký. Tenhle ten vejlet do Itálie nás stal suma sumárum 20 000 korun jenom v naftě a to jsme jeli k Římu. To je hodně po, no, jakože záleží, kolik vás tam bylo, ale to je po. A zpátky, jo. A samozřejmě jako ne přímou čarou, ale prostě objížili jsme nějaký místa kolem, takže takový vejlety jsou fakt drahý, takže vy lidi, co nám třeba posíláte na livestreamech donaty, nebo prostě nakupujete na našich e-shopech, který jsou mimochodem v popisu. Skem! Pane bože! Normálně, cítím ten skem, jak se mi tu najednou vletěl do místnosti, musím ho takhle zatlačit zas dovnitř. A přestaňte mě skemovat! Prosím vás, nekupujte si žádný duchařský věci, tyhle ty hračičky jenom využívají vaši víru. Z toho videa, tak nás tím jako podpoříte a my jsme schopní takovýhle vejlety dělat prostě trošku častějc. Takže teď už k hlavnímu příběhu. Lidi, pokud byste chtěli, můžete poslat super díky na tohle video, čímž podpoříte léčbu, regenerace mých mozkových buněk po tom, co koukám na tyhle ty videa. Jak jistě víte, tyhle ty videa si vyberou nějakou svoji daň, takže kdybyste mi poslali nějaký groš, tak bych vám byl vděčný. Chillovali jsme si to a někoho z nás prostě napadlo, bylo asi 3 ráno myslím, že bychom se mohli prostě projet, jo. Bylo deštivý počasí a říkám OK, nechal jsem se přemluvit, jo, a to byla ta chyba, nechal jsem se přemluvit, říkám OK. Dorazili jsme do takové jako úzký uličky, která vedla z docela strmýho kopce dolů a do zatáčky, nebo vidět, co je zatím. A kluci říkali, ty vole, ser na to, kámo, nejezdi tam, nejezdi tam. A já samozřejmě jsem už byl jako lehce vyskylený, jo, já jsem si říkal, už si troufnu na ty úzký uličky, protože jsem to odřel snad jenom jako jednou za... Vemte si, že vám všichni vaši známí, všichni vaši blízci říkají, nedělej to, kámo. A vy víte, že jste ultra frajer a víte, že oni všichni melu sračky, tak to uděláte. Tohle je přímo definice toho neposlouchat svoje okolí a vnímat jenom svoje. Kámo, kdyby jsi neposlech, tak tohle video neexistuje, nemáte problémy se zákonem, nic z toho se nestane. Jenom kdybys poslechl svý kámoše. To je skvělý. A říkáme Dannymu, kámo, nejezdi tam, pršelo, jo, zapadneme tam, není to úplně vhodná situace teďka. Danny říkal, kámo, já už mám nějaký ty roky naježděno, já už tu dodávkou vím. Miluju tu story, jak mu všichni se snažili říct, ať tam nejezdí a on to stejně udělal. S ní prostě najet, aby jsme prostě projeli, jo. Takže jako ty najet, jednou vole. Jste najeli a museli jste to projet. Kámo, co se to děje, ty vole? Kámo,
posralo se, co se dalo. Jsou zasekli tady v uličce. Nepo***lo se, co se dalo, ty s***lo, co se dalo. Kámo, jestli ti všichni říkali, jak na to kašleš, tak . Prostě jsme úplně v prdeli. Kámo, tak já pochovedu asi. Ty vole! Kámo, asi ano. Kámo, pojde. To musíte vzít, víte co? Víte, jak se takové situace řeší? Musíte koupit hromadu másla, natřít auto, natřít ten chodník a potom udělat a proklouznete dozadu. Ah! Tak to je hrozný pohled. Tak nechtěli jsme volat rovnou policii nebo hasiče, protože absolutně jim nerozumíme, neumíme jejich jazyk, oni neumějí náš. Přijeli po zhruba půl hodině. Nechtěli jsme volat hasiče, neumíme jejich jazyk a přijeli po půl hodině. Tak jako ty vole, co máte v té dodávce tak těžkýho, že tam prostě je to extrémní náklad. A já jsem tomu hasiči říkal, jo, máme tam vole veškerý naše vybavení, máme tam veškerou techniku, máme tam věci z různých antiků, měli jsme tam ty vole snad nějakou kamennou sochu, jo, že prostě ta dodávka minimálně jednu tunu to mělo, jo. Měli jsme tam naložený dvě takový starý motorky, které jsme koupili na takovým bleším trhu prostřed náměstí toho města. No a ten hasič, tak ho napadlo, otevřu dodávku, proč je to tak těžký. Otevřel jí a jak viděl ty věci, tak se zhrozil, že jo, protože on tam viděl starý motorky, tu a tam nějaký starožitnosti. To chápu. Jakože přijde mi divný, že hasič vlezl do auta, jakože bez žádného povolení, asi hádám. Na což jako myslím si, že nemá právo hasič zrovna. Ale chápu, proč se zhrozil, jo. Vidět takový mladý týpky, zaseknutý ve 3 ráno někde v uličce, kteří mají narvaný auto starožitnictvím a tak. Asi bych taky zavolal fízly. Jako kámo, já se omlouvám, ale nevypadáte úplně zrovna jako důvěřiví lidi. No a někomu volali, že jo, tak nám došlo, že asi volají policii, že prostě jim to přijde divný. Až vám natočíme ty sedřený plechy, budeme muset fakt do popisu hodit PayPal a nějaký donate, ty vole. Tohle se nedoplatí na to. No a strašný žebrácký feel. Protože až uvidíte ty plechy, tak vám budete muset posílat donate, jinak prostě nemáme love. A samozřejmě za cenu spálený spojky, odřený dodávky, ty hasiči mi to ještě vorvali z druhé strany, říkám, oblí, vole, ser na to. A nebuď na ně naštvaný, kámo. Neříkej, hej, za cenu urvané spojky, sestřeli jste nám auto, kámo, ty jsi tam vjel. Všichni ti říkali, nejezdi tam, nedělej to, ty jsi tam stejně vjel. Ty nemáš vůbec právo být na ty lidi naštvaný. Oni ve 3 ráno nebo v kolik jedou řešit tvoje sračky, pomáhaj vytahovat tvoji dávku na místě, kde vůbec nemá bejt a jsi na ně naštvaný, kámo. Oni ti mohli říct, hej, to jsi Dennis David Fix, na tebe, hej. A mohli odjet. Takže prosím, nedělej, kámo, to je úplně, ještě hasiči, největší boléři na téhle planetě. Zavřeli nás do nějaký jako cely, jo, my tady tomu v Česku říkáme CPZka, tam u nich to bylo ty vole, já nevím, jak nějaká jeskyně, jako vypadalo to jak CPZ. Zavřeli nás tam a řekli, že to prý bude trvat i jenom chviličku, že to tam jenom na hodinku, než se píšou nějaký papíry. Dneska jsme skončili na italský CPZce. Dali nám otisky prstů, fotili si nás, mimochodem mám docela dobrou fotku, ty vole. Mě zajímá, jestli tam ta fotka se někde objeví v nějakém Interpolu, jo, protože ty vole to... To si úplně představu, jak probíhá ten výslech. Pasta caprese spaghetti! No my jsme dělali prozkoumávačky duchu. Farfalle pene fusilli! Fakt tam není nic kradeného, věřte mi, fakt ne? Denis tam dělal kliky, on si řekl, že prostě zkusí být jeden den fitness jako aktivní. Takže tam pumpoval, takže ty Franci se na ně koukali, jestli je magor. Já už jsem byl jako fakt jako hodně unavený a hodně jako fakt jako agresivní, takže... Vemte si, že jste unavený, zničený, nasraný, protože jste v té situaci jenom kvůli tomu, že Denny neposlechl všechny a vjel do té uličky. Tak jste prostě úplně nasraný a Denny tam v rohu dělá prostě pumpy. Já prostě kdyby ten policaj na mě šáhnul, nebo prostě cokoliv jako menšího jako naznačil, tak já jsem byl jako připravený skočit do ksichtu, jo. A zůstali byste tam na furt už úplně, jste geniální. Pádně nás tam vle koučoval nějaký komisař, jo, a to bylo takový to, jste na té služebně, jste v klidu a najednou vidíte přicházet prostě vrchního komisaře a ty poznáte tak, že jsou prostě sebejistý, vyčilený, nemají ani na sobě úbor, uniformu, nic, ležérní oblečení a hlavně měl v hubě
Takovýhle pončo mu trčelo zuby, neměl ani zapálený a furt chodil s... Kámo, to je nejhorší AI art, co jsem kdy viděl, proč si nestáhl prostě z Google nějaký obrázek místo tohohle AI hororu. Kámo, kdyby tam přišel za mnou takovejhle komisař, tak se bojím. Jo, tak si říkám, že jsem v nějakým Outlastu nebo v něčem, protože kámo, kdyby tam přišel komisař, co má takovýhle ruce a poseru se strachy. Komisaři mezi sebou poměřovali ponča, kámo. Víš, kdo měl v hubě delší pončo, to byl větší šéf, vole. Co to je kudva za AI generated image? To vypadá... Ne. Ne. Kurva, soused začal vrtat. Tenhle ten komisař ve zkratce byl fakt jako úplně chladnokrevný, prostě vzal otisky, tyhle plácnul to tam. Následoval další postup, že v 6 ráno, to už jsme byli fakt jako ospalí jak svině, přišla nějaká jakoby komisařka, tyhle ta... Co to jsou za AI generated obrázky, proč vypadají tak hrozně? Jo, čumte, tenhle ten obrázek jsem vygeneroval teďka, za 3 sekundy. Ty policajtky nejsou možná jako takhle ošklivý, jo, možná chtěli dobrovolně mít takhle ošklivou policajtku, ale tohle je nejhorší AI generated obrázek. Čumte na to, jak to vypadá tohle. Ve finále jsem jí tam všechno prostě vysypal, co děláme, že točíme videa, protože prostě nám nevěřila to, že jsme ty věci prostě nakoupili, jo? Že ne ke všemu jsme měli nějakou fakturu, protože když chtěli ty vole doklad i od nějakýho ty vole zlatýho košíčku na velikonoční vajíčka ty vole. Řekl jsem jim tu story, takže komisařka začala být taková jako, že byla docela už vyčelá. To jsou nejvíc cursed AI obrázky! Jak je možný vygenerovat tak špatný obrázky? Jediný problém nastal u věci, kterou jsme měli v autě. A to byl ten důvod, proč nás zavřeli na tak dlouho. Bylo to primárně z toho důvodu, že jak nám prohledali celý auto, tak tam našli následující věci. 2 sekery na dřevo, teleskop a 2 motorky, ke kterým jsme neměli papíry a techničák. Jo. Takže tohle jsou věci, za které jsme momentálně stíhaný, nevíme, jak to dopadne. Jakože sekery, teleskop, banda mladých lidí, starožitnictví v autě, motorky bez papíru, to prostě vypadá podezřele, no já se vůbec nedivím těm policajtům. Nám tyhle ty věci, které jsem tak vyjmenoval, zabavili. Sekirka je za 2 zlatý a to půrko za dolar. Kdyby na mě hajnej přišel, ten by mi to všechno vzal. Zjistilo se, že ty motorky, které jsme koupili na tom marketplaceu, jo, můžu vám asi říct cenu, koupili jsme je za 5000 korun, tak první věc. Jedna z těch motorek, taková ta Babeta, tak byla ukradená v roce 1990, jo. What? Že my jsme koupili už kradenou motorku, takže tu nám zabavili rovnou. Takže my jsme opravdu vypadali jak banda kriminálníků. Tohle je nejlepší storka ever. Hele, já to asi tady i ukončím, protože víceméně víme všechno, co jsme chtěli vědět. Jestli je to tedy fakt tak, že Danny a jeho banda, jeho crew tam reálně nic neukradli, jestli to je fakt všechno tak, že všechno si koupili, že jediný problém, který nastal, je, že měli sekeru v autě a že ty motorky, které koupili, byly kradený, tak nemůžu říct nic jiného, než že to byla karma. A taky poučení, že příště musíš poslouchat svý kámoši, jestli ti všichni řeknou nejezdi tam, tak tam prostě nejezdi. Nech si poradit. Ne, na to není nic špatného. Ego trošku níž, naslouchat ostatním. Skvěle. Jo, takže tohle byl Danny TV Twix. Uvidíme, jestli skončí ve vězení, neskončí, jestli to bude všechno vyřešený. Já doufám, že jo, protože kdo jinak by nám tu chytal duchy, jo? To poslední, co chci, je mít zamořené ulice duchama, jo? To nikdo z nás nechce. Takže prosím, modleme se, ať Danny nejde do vězení, protože jinak katastrofy. Jdeme dál. Jako další tady máme Adam Bros a Lil Pepo. Adam Bros. Počkej, to je možná jeho skutečný jméno, jo? Ale že je tak Mario Bros. A Lil Pepo. To jsou nejhorší Mickey ever. Adam Bros a Lil Pepo vydali písničku Anna Schulz. Ale by na tom nebylo nic tak jako hroznýho. Kdyby ta písnička samotná nebyla úplně hrozná, ať už v té prezentaci, anebo v tom, že je to vlastně vykradený track, což oni tady teďka už napsali oficiální cover na skladbu Kid Leroy Edison Ray, ale předtím to tady nebylo. Oni to prostě vydali a doufali, že si toho nikdo nevšimne. A nejenom, že song je vykradený, ale i ten klip je vizuálně jako inspirovaný něčím, takže bizar. Je dost možný, že už jste jako reakci na tohle viděli u Dušana, ale pokud ne, tak víte, jaký největší bizar je na tohle? Že v tom hraje Anička Schulz! Vemte si, že jí musela přijít prostě nabídka nějaká do mailu, že hej, čau, my jsme mladí interpreti a tady jsme napsali song o tobě, jmenuje se Anna Schulz, nechtěla bys nám v něm zahrát, tady ti posíláme, jak to zní. A vy si řeknete, yes, zahraju si tam. Bez toho, aniž byste třeba zkontrolovali, jestli ten song není vykradený,
jestli ty lidi jsou v pohodě, jestli to není nějaký industry plan, který se snaží vytěžit něco. Ne, Anička prostě na to kývala. Což mi dává do hlavy jednu myšlenku, a to tu, že se teď o 100% víc těším na film Cool Girl, kde Anička hrála je jednu z hlavních rolí, jo. Já jsem si doteď jako říkal, že to nemůže být špatný, protože Anička by nekývla na něco, co je špatný, ale evidentně jo, takže ten film může být naprostý shitstorm a hrozně se na to těším, jo, potom uděláme jako review na to. Lil Peppo, Adam Bros, Anna Schulz, koukejte, už tam je Anička. Chci mať bread, bitch, ej, Anna Schulz, všetko alebo nič, ej, nemusí byť rič, jej sa hýbre, ej, ona to vie, že je fakt hot, yeah. Ja píšem jej DM, neodpisuje, chci mať bread, bitch, ej, Anna Schulz, všetko alebo nič, ej, nemusí byť rič, jej sa hýbre. Na to kývla? Jak sakra na to kývneš? Ej, ona to ví, že je fakt hot, yeah. Já píšem jej DM, tak opisuj, babe, pravím, wow. Vím, že jsi na mladších tu mamáš. To je hrozný, ono nejen, že to je vykradený, ono je to i špatně vykradený. Tohle hádám, že to je Lil Peppo. Peepo. On vypadá jako Lil Peepo. A oni prostě nemají charisma. Nevím, prostě vypadá to whack. Nejsem dělen beto, že jsi star. A denem ti chodí, tak ti jsi správ. Baby, zaspívám ti Justina. Justina, buď moja Hailey a ne Selena. Ježiš, to je tak goofy. Úplně jak nám ty postavy dělají. Selena, keby na život je Justina. Nejvíc cringeworthy videoklip, oh yes. A prostě Anička se tam trsá na track, který je voní, jak je bad bitch, jak je hot a tak, to je... Normálně influencer svět je peklo. Já... Kdo z nich to zpívá? Já mám pocit, že v tom refrénu je jeden týpek. A měl jsem celou dobu pocit, že to je on, tak proč teďka otevíráš ty pusu? Ach, bože, jste hrozně bez charizmatu, guys. Jste šílený normálně. Vy, jak jste si rozdávali ty perky v tom RPGčku, tak do charizmatu nic nešlo. Ej, ona to ví, že je fakt hot, yeah. Já píšem jej DM, neodpisuje, chci mať bad bitch. Ach, tanečníci. Ej. Tanečníci v klipu. Jo, do klipu nemůžete dávat takový tanečníky. Jakože, já věřím, že slečny tančí dobře, to není nic proti nim, jo? Já věřím, že slečny tančí jak největší borkyně. Ale nemůžeš prostě dát do klipu takový záběr na tanečníky, jakože chápu, že to mělo být asi nějak jakože TikTok dancík. Ale jako, co, kámo, ty světla tady položené. A stéry prostě tu svítí tak jako jenom, aby se neřeklo. Celý mi to přijde jako brutální industry plan, což znamená, že nějaká firma si řekla: hej, tihle dva vypadají trochu jako takový ty typy, který se teď líbí mladým lidem. Vezmeme je, dáme je dohromady, skopírujeme nějaké tracky, dáme to na trendy, který teď současně jedou. Hodíme tam taneček, jo, ten potom pojede na TikToku, každý si to bude tančit a vyděláme miliony. Jak dala tu pusu, že? Proč se radujete? Kdo z vás jich chce? Jakože to jich chcete oba? Is this gonna be like free some or what? Kvůli tebe by som začal s jogou, Hermiona, já budem tvoj Ron. Ježím, aké meso mi z hotelu je tak... To je soundově úplně příšerný. Melodicky je to úplně příšerný. A vy jste ještě vykradli dobrý track? Jak je možné, že se ho povedlo p***? Hermiona, já budem tvoj Ron. Ježím, aké meso mi z hotelu, aj tak nevidíme von. Já vím, že nejsem famous jako ty. Já vím, že nejsem famous jako ty. Tohle je normálně Gen Z moment. Ale noc so mnou bude tvoja best of. Kámo, noc so mnou bude tvoja best of. Kámo, nevěřím tomu reálně, brácho, já se omlouvám. Nevěřím tomu, že... Nějaká žena řekla, že noc s tebou byla best of. Nevěřím tomu, bro. A jako nemusíš mi to dokazovat. Nemusíš mi posílat žádný tvoje sex tapes nebo tak. Já to nechci vidět. Jenom říkám, že tomu nevěřím. Na TikToku dávám likes. Dávám likes. Dávám likes. Do Clash of Stars. Clash of Stars.
za tě, aby jsem šel do Clash of Stars. Ještě víc tam dejte reference na popkulturní mrdesku. Prosím. Pro tě, babi, jsem šel do Clash of Stars. To už je co říct, jakoby. To už je. Mě jsem rapper, ale moje bars. Myslím vážně, tak ma počúvaj, baby, já iba chci. Takže každý, kdo řekne v tracku, že nesom rapper, tak je instantně imunní vůči kritice, nebo proč to tam lidi furt říkají? Nesom rapper, ale toto je moja spověď. Ale ne, ona to zpívá taky. Ale ne, ach bože, to je cringy, to je šílené. To je normálně víc cringe, jak Artura prokletí. Ona si tančí do toho tracku vlastního, který je oni a zpívá, jak je hot. Kámo, někdy by někdo do něčeho takového pozval, tak tam prostě stojím a říkám, že to je úplně kámo, co to má být? Ale zas chápu, já nejsem prime influencerka žijící v influencer social bublině. Že je fakt hot, jak se to zpívá prostě o sobě, to je skvělý. Jak tam stojí všichni takový v cringe, úplně tam tančejí, úplně jsou zmatení. Tohle je jeden z nejhorších tracků, jaký jsem kdy v životě slyšel. Reálně bych si radši pustil Freeskutovo 10.4. než tohle znova. Za prvý je to vykradený, jo, píšete tady oficiální cover, ale zajímalo by mě, jestli to máte jako domluvený s Kidlerem, že tohle to můžete udělat. Ta druhý, industry plan jak kráva. Jde z toho úplně cítit, že jste chtěli virál, ale to by on za měsíc 113 000 views dost slab. A za třetí, vypadá to strašně amatérsky. Bez duše. Tam prostě z toho nejde ani cítit, že vás to baví. Tam z toho nejde ani cítit to, že byste do toho dali srdce, jo? I když by to třeba byla mrtka, tak cítit aspoň tu energii. Radši bych si pustil Hafo v loopu, jo? Na 5 hodin, než tohle znova. A to jenom proto, že to nemá prostě s uměním a s hudbou absolutně nic společného. Tohle prostě, jo? Tohle není jako hudba, to není art. To je prostě rejžování peněz a to jsou dost odlišné věci. Jdeme se podívat, jestli Wheel of Fun Entertainment mají něco dál. Před 2 týdny, what the fuck, to má 46 sekund. To, těch 46 sekund má jako referencovat na tu noc a no shoots, o který bude snít navždy. To je Sibířan? To je Sibířan vzadu. Komentáře jsou vypnuty. Ale jako proti Aničce Šulcovi nic nemám, jo. Já věřím, že ona je jako hrozně hodná v pohodě holka, jenom prostě je v takový svý bublině, no, hezký a žije si tam krásně, věřím. A já si myslím, že je čas přijít na další případ. Dámy a pánové, minulý měsíc na českém internetu, konkrétně na českém TikToku, byl jakože Dana, Dana, kdo je Dana, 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 kdo je Dana, kdo, ticho, neviděl jsem na internetu větší b***, jako kdo je Dana, jakoby, jo, už teď víme, že to je Mickey's a že to byla reklama na datovou schránku, což super, a vždycky, když mi přijde zpráva, že mám něco novýho v datové schránce, tak jako skoro nedejchám. Ale dobrý, berme to tak, jakože reklama z hlediska Mikýře, jo, udělal dobrý promo, kde se řešilo všude, jo, jakože asi nice, super, jo, OK, good. Ale paradoxně já tu nebudu reagovat na Mikýře ani jeho odhalení, protože jako, abych byl upřímný, je mi to úplně fuk. Jo, na co tady chci reagovat, jsou všichni ti lidi na TikToku, který z nějakého důvodu skočili na tohleto, prostě kámo, celý to video, že kdo je Dana, vyloženě křičí, že to je bait. Ono to křičí, že hej, jsem návnada na blbečky, chyť si mě, hej. Reálně mi to přijde jako když rybaříte, jo, hodíte prostě prut, jo, tam s udící, jo, s návnadou a ta rybička to vidí a takhle potom skočí a zabije se, jo, protože z tohohle jde jasně vidět a cítit, že to je bait.
To chce, aby to bylo řešený. To chce, aby na to naskočili lidi a potom, aby se to prezentovalo jako, že ošálili jsme celý národ. Jsme nejlepší na téhle planetě. Jo, fakt nechápu, že někdo si takhle jako scrolluje TikTokem a najednou tam vyskočí random video z random účtu, který nikdo nesleduje a je tam napsaný, kdo je Dana? A ten člověk si řekne, kdo je Dana? Kdo je Dana? Já to potřebuju vědět, kdo je Dana? A tohle to si řekla taková brutální spousta lidí. Mluvilo se o tom v rádiích, kámo, moji rodiče se mě ptali, že kdo je Dana. Moji rodiče, kteří prostě TikTok absolutně jako nemají nebo tak, věděli o týhletý kampani, protože o tom mluvili v rádiu. A největší prdel, největší sranda byla ta, kolik šílených konspiračních teoretiků a detektivů najednou na internetu bylo. Kolik lidí naskakovalo na ten trend, aby prostě řekli svůj názor na to, kdo je Dana. I když to bylo absolutně pointless. Ty indicie tam byly tak prvoplánový a tak moc na oko, že prostě, kámo, já věřím, že lidi, když to viděli a najednou viděli nějaký čísla a řekli si počkej, to má, pane bože, Kazma, můj bože! Takže jim to potom dalo pocit, že jsou jako ultra detektivové a že prostě přicházejí na úplně tajemství lidstva. Ale prostě já jenom rentuju nad těma lidma, kteří to tak strašně řešili. A kámo, lidi, kteří říkali, že tahle ta slečna je ta slečna, o jejíž jméno nechci ani vyslovit, že jsou si podobný, že ta slečna, která má podobný jméno jako Shopaholic Nicole, vypadá stejně jako tahle slečna, jenomže to je nějaká maska a něco. To je úplně sick. Jenom protože tam dělá nějaký přívěšek, nebo jenom protože tam bylo nějaký číslo. Ty čísla tam byly, aby vám to vsunuli do hlavy všechno. Ty čísla byly tak moc na oko, že prostě jste si to měli myslet a vy jste si to mysleli, protože jste všichni naletěli na ten bait. Co z toho zničený, nechápu prostě, to je všechno, co jsem chtěla říct, nechápu, proč tato lidi naletěli, nechápu, proč to lidi řešili. Přesně kvůli takovým věcem, jako kdo je Dana a všem podobným projektům, na který lidi naskakují, tak potom vznikají takový ty videa, že no, chtěli jsme jako otestovat, kolik lidí věří na fejkový zprávy na internetu a nevěřte všemu na internetu, co hned vidíte a bla bla bla, všechno jsme už to slyšeli 100krát, ale lidi, nevím, to bude asi jedno. Opustil jsem se moc, dámy a pánové. Tohle to byl bizar měsíce. Já si myslím, že to bylo napěchovaný vážně dost. A pozor, přichází čas, abychom vyhlásili, kdo se stal bizárem za měsíc únor. A to je Adam Bros a Lil Peppo a jejich Anna Schulz, dámy a pánové, tohleto. Adam Bros a Lil Peppo automaticky přesouvají do slosování o možnost vyhrát bizár roku. Takže jim gratulujeme. A těšíme se na to, co přinese další měsíc. Mějte se krásně, supportujte dobrý lidi, supportujte kreativní tvůrce, supportujte dobrý tvůrce. A jo, to je všechno, to je ta finální message. To je ta hlavní krédo. Mějte se krásně. Pa!